Petře, Letlenzer má taky propracovaný systém dobíjení. Tak Letlenzer vyrábí několik typů dobíjecích svítilen. Vždycky se to pozná, že na konci označení je R, jako rechargeable. Dodávají se v úžasných plastových kufříkách, takže je to vhodný i do auta. Samozřejmě k těm některým typům jsou zase i ty doplňky těch signálních kuželů, různých typů držáků a tak dále. Já teď předvedu tadyhle systém toho dobíjení, jak je řešený a koncipovaný. Vlastně v tom kufříku máte standardně svítilnu, která je opatřena lionovou baterií. Je tam nabíječka, která je kompatibilní jak s 220 V do sítě, nebo standardně se dá nabíjet i přes USB rozhraní, jak z počítače, tak třeba z nabíječky v autě. A vlastně je tam i součástí držák na stěnu. To dobíjení funguje tak, že vlastně vy zavlíknete část té nabíječky do toho držáku a vlastně svítilnu jenom takhle posadíte do toho magnetického dobíjení. Nabíječka vám vždycky signalizuje, jestli se to nabíjí, nebo pokud je nabitá, tak svítí zeleně a má ochranu proti přebíjení, takže automaticky se sama vypne v okamžiku, kdy je nabito.